příznivci sekty Chrám lidu, Jim Jones, v každé jedné chvíli věděl, že je podvodník. Spáchali zřejmě pod nátlakem. Máte města v prvom lietadle, který od těho zajtra bude odcházet. Kongresmen Ryan vůbec netušil, do čeho se to dostal. Nejtragičtější masovou sebevraždu moderních dějin. Vidím, že je to vůle zvrchovanej bytosti, že se nám toto stalo. Jonestown, ztracený ráj. V pondělí ve 21.20 na CS History.